Thank you.
Ve 4.23 je tady první radost, minimálně pro domácí fanoušky. O první branku domácích se postaral s číslem 9 Jirka Vodický, asistence číslo 72 Pepa Hunia. Zafukání v tuto chvíli už 2-0. Čase 4.39 je tady naše radost zdvojnásobená. O druhou branku domácích se postaral čase 4.39 číslem 10 Honza Mašák, asistence 18 Tomáš Zdenek, stav utkání v páté minutě první třetiny 2-0 pro domácí tým. Thank you.
V čase 8.20 je tady přesilovaná hra hostů za sekání na 2 minuty s číslem 46 vyloučen v domácím dresu Štěpán Mask. Za 10.11 využívá soupeř svou sesilovku a snížené dva jedna, konkrétně se o toho sedla s číslem 40. Jan Šír, asistence 97 Martin Mokor. Zabudkání 2-1 pro domácí tým. Thank you.
V odskazu je domácí tým opět na rozdíl dvou branek. Třetí hlavní domácí vystřelil s číslem 44 Martin Kasa, asistence 90 Marek Pokorný, stahulkání 2,5 minuty před konce první třetiny, 3-1 pro domácí tým. Thank you.
čase 18.59 zvyšuje domácí tým na 4-1 a opět se o to postavilo číslo 44, tedy Martin Kasa, a tentokrát to nahrávala 2.70 Josef Uňal. Stav utkání minutu před koncem třetí třetiny 4-1 pro domácí tým. Čase 19.11 je tady komplikace, tedy přesilová hra pro hostující tým za sekání vyloučen na 2 minuty se 17. metrovou rolen. A pojď, protože 20 let dohráme v klidu třetinu a pak už to nějak ukrát. Dámy a pánové, začala nám druhá třetina. Připomínám, že na Trestné lavici stává ještě v domácím dresu za sekání Petr Leibauer, to znamená soupeř si tady přesilovku, tak pojďme držet palce. Thank you.
čase 24.01 je tady Hradka hostů, postava se v 1723, Josef Nový a Jiří Lofak. Hra 4. Thank you.
čase 30:22 dostává soupeř další přesilovku. Tak pevně věříme, že tentokrát omlouváme držte palce, vyloučen na 2 minuty za nedovolené brání, tentokrát číslo 45 Tomáš Petrák. Thank you.
stávky ošetřování. Předpokládám, že ta stav bude rovný, kterou bych vás pozval taky na zítřejší zápas, kdy budou soupeřem domácího týmu, tentokrát ne Panteři, ale Tigři z Prahy. A tenhle zápas začíná v 16 hodin. Tady u Malevičových sportů. No, a my tady máme jedno hlášení, tedy v čase 39.08 snižuje soupeř na 3.7. O jeho bránku se v přesilovce dostaral s číslem 40 Jan Šír, asistence 77 Jaroslav Petra. Stav utkání 7.3 pro domácí tým. Adam zahraje za Hrubost. Thank you.
Domácí tým hraje v plné poštu. Yeah!
čase 47:58 vyloučen zasekání s číslem 17 v domácím dresu Petr Vojvoda. Thank you.
49.55 využívá podruhé oslavení a tentokrát se o to postavil s číslem 18 Tomáš Zdenek a zvyšuje tak na 10.4 pro domácí tým asistence desítka Honza Maša. Stav utkání 10 minut před koncem, 10.4 pro domácí tým. Thank you.
někdo za nadol, podáme!
52-32 dochází další změně stavu. Tentokrát od náš neprospěch pátý gol hostů střelu s číslem 77 Jaroslav Peták a snížil tak 2 minuty 19 před koncem třetí třetiny na 5-11. Časem 58-37 je tady šestá branka pražských Panterů, o kterou se postaral číslem 56 Tomáš Máněk, asistence 47 Lukáš Várta. Stav utkání minutu 13 před koncem třetí třetiny 1-6 pro Tomáš Řidík. Probíhá poslední minuta třetí třetiny.